Čtvrtá, jak zvítězit nad satanskými silami? Sobota 28. srpna. Sobota byl volný den. Volný? V sobotu pánové nepracují. V sobotu totiž nejsou výslechy a, jak se ukázalo, ani večeře. Totiž, lépe řečeno, dostaneme studenou večeři. To znamená, že dopoledne dostaneme o něco větší kousek chleba a něco k tomu kousek síra a někdy prý dokonce salám a šálek čaje. Po ranní modlitbě uvažuji o své situaci. Dvakrát se už někdo pokusil o můj život. To může znamenat jediné už mě odepsali. Tady si mohou dělat, co je napadne. A jestli se rozhodli mě odepsat, i to se dá snadno zařídit. Mohou mě zlikvidovat na sto způsobů a nikdo se nedoví jak. Už asi neuvidím ženu, děti, nesetkám se s bratřími a sestrami. Zápasil jsem s těmito myšlenkami a klesal stále hlouběji. Musel jsem tomu učinit přítrž. Uvědomil jsem si, jak velice ještě lpím na životě a můj nebeský otec jakoby mlčel. Po delším zápase jsem se vzchopil k modlitbě. Pane, jsem ochoten přinést jakoukoliv oběť, když to oslaví tebe, jen když se postaráš o manželku a děti, aby žili pro tebe. Jsi přece otcem vdov a syrot. Ihned přišel pokoj. To, co mě téměř vykolejilo, dědova slova, bylo pryč. Můj první volný den byl krásný. Ale musel jsem se také věnovat spoluvězňům, neboť mne neustále trápili otázkami. Toho večera jsem jim navrhl. Chlapci, co kdybych vám to začal vyprávět celé od začátku? Protože vy boží slovo neznáte a když vám chci něco vysvětlit, musím se pořád vracet. Návrh je s nadšením přijat, Konec konců jsme nepočítali, že se brzy rozejdeme. A tak začínáme s příběhem o stvoření. Pozorně naslouchají. Neděle 29. srpna Při jedné z prvních modliteb ve vězení Bůh ke mně mocně promluvil a vnukl mi, že některé dny zde dostanou své jméno nejprve dostanu jméno a teprve potom pochopím, proč právě to jméno. Bylo to něco jako zaslíbení. Nuže, toto je moje první neděle mimo domov a společenství bratří a sester. Není to jeden z těch dní se zvláštním jménem? Okamžitě jsem věděl, že ano a že má jméno oslavování. Den tento dnem oslavování nazván jest. Dnes se jako obvykle sejde má rodina s bratřími a sestrami, aby společně vzdávali díky Bohu a chválili ho. Nemohu být s nimi. Místo toho jsem v pasti v budově, nad kterou vládne Satan. Kolik je v každé celé bolesti, zármutku a proklínání. Přímo to čiší ze zdí. Jsem realista, je mi jasné, že z tohohle bezútěšného místa nemůže vzejít oslavování. Pomalu mi dochází, že nejsem sám. Po celém světě jsou muži a ženy ve vězení pro Krista. Spolu s nimi mohu teď i já pozvednout srdce k oslavování. Cítím se s nimi sjednocen. Také moji bratři a sestry na mne budou myslet a zahrnou mne do svých modliteb. I já musím myslet na ně. Náhle přišel senzační pocit sounáležitosti a celý den cítím, jak můj duch spolu s jejich stoupá před trůn milosti. Prožívám blízkost svého nebeského Otce. Najednou si uvědomuji, že spolu se všemi, kteří jsou po celém světě vězněni pro jméno Ježíše Krista, mohu zvedat ruce a chválit Spasitele za to, že pro něj smím trpět. Toužím potom, aby i z této cely znělo oslavování. Odpoledne se mě spoluvězňové z čista jasna ptají, zda bych se večer nemodlil nahlas. Zaskočilo mě to. Modlím se totiž vždy i za ně. Večer. Snad si nevzpomenou. Ale vidím, jak spěchají. Rychle, rychle, aby měli vše uloženo, aby byli hotovi. Pak si sedají a čekají cítím napětí. Asi jsou jen zvědaví, ale stejně to vítám. Klekám si k posteli a modlím se jako každý den, ale nahlas. Slyším ne, jak je zahrnuji do svých prozeb. Končím a sedám si. Všichni jsou vzrušeni. Milan se slzami v očích říká za všechny. Děkuji ti, Rudo. Rychle si lehá a hlavu prudce zaboří do polštáře. Bůh se ho dotkl. Je ticho, dnes se už nikdo na nic neptá. Den oslavování. Pondělí 30. srpna. Dnes je holení. Trochu se toho bojím. Doma se vždycky holím elektrickým strojkem. Mám citlivou pleť a obyčejné žiletky nesnáším. Když, tak to musí být ty nejlepší. Už jsem se opravdu potřeboval oholit. Představuji si, jak to asi dopadne. Budu podrápaný jako od divoké kočky. A tady mám navíc ledovou vodu. Nahánělo mi to hrůzu. V deset se otevírá okénko. Holení! Dostávám žiletku. Vážně se modlím. Otče, ty to můžeš udělat, abych se nepořezal. Holím se a nestačím se divit. Jsem rychle a dobře oholen. Někomu to může připadat normální, ale pro mne je to zázrak. V 10.30 přichází velitel režimu, dává mi čtvrtku papíru a přikazuje, abych okamžitě napsal ženě. Mám jí vysvětlit, jak si může vyzvednout z dolu lístek na deputátní uhlí. Jsem překvapen. Je tady, jde až sem, co se děje. Rychle píšu a hlavou se mi honí myšlenky. Nejsem si jist, zdají doručili můj dřívější dopis – Najednou mi dochází, že tento dopis dostane přímo do rukou. To je příležitost. Rychle musím dopsat, ať mi pošle peníze. Ještě jsem nedopsal a dveře se znovu rozletí. Vstávám, protože když se otevřou dveře, musím jako vězeň stát v pozoru. Nevěřím svým očím. Doceli vstupuje sám, nadporučík Juder Matula. On? Tady? To snad není možné. Máte už ten dopis napsaný? vypadá nervózně Nemám pane vyšetřovateli a chci ještě něco dopsat tak honem pište Dopisují, ať mi pošle 300 korun a chci ještě pár slov na rozloučenou ale vytrhává mi dopis z ruky přečte jej a nasupeně odchází Sedím jako skamenělý co to má znamenat ptám se spoluvězňů. Asi tu máš ženu říká tiše děda víš ty vůbec co se stalo z ničeho nic máš napsat dopis bez udání důvodu, rychle. Pak si pro něj přijde doceli sám vyšetřovatel. Je tady jen jedno vysvětlení. Přísahám, že tvoje manželka je tady. Co to máš za ženu, že ho tak přitlačila? Teď asi stojí dole a nehne se, dokud nedostane pro co přišla. To je ženská. Ostatní horlivě přikyvují. Srdce mi poskakuje. Opravdu, jaká to žena? Je to pro mne veliká vzpruha. Stojí mi po boku. Jde za mnou až do věznice. Nesedí se založenýma rukama. Nejsem sám, ale bojujeme společně. Úterý 31. srpna. Den začíná nenápadně téměř tiše. Nic se neděje, myslím si a přemítám, co mi asi týden přinese. Ale dochází k neočekávanému zauzlení a já i moji spoluvězni jsme konfrontováni s novou situací. Odvádějí Josefa. Jdou ale doprava. Když nás berou z celý, jdeme vždycky doleva. Asi k lékaři, tam se chodí vpravo. Jozef se vrací až za hodnou chvíli. Nemluví a je jaksi divný. Zvědavě si ho prohlížíme, po chvíli zašmátral pokradmo v kapse své bundy a vypadl balíček cigaret. Rychle jej zvedá a vypadl druhý. Odkud je má? Je to podezřelé. Neříká nic a nikdo se ho na nic neptá, ale okamžitě jsme všichni ve střehu. Cigareta je ve vězení velká věc. Používá se jí tu místo peněz. Jozef dostal zaplaceno. Člověk nemusí být génius, aby si domyslel od koho a zač. Je to jasné, volavka. Spolupracuje s STBáky. Začíná klást záludné otázky. Jak se podobají těm Matulovým? Jak chytře je klade? Jakoby mu kdo ví, jak záleželo na mých kontaktech se zahraničím a podobných věcech. A jako by to nestačilo, při sebemenší příležitosti se snaží stočit hovor na politická témata. Musíme být velmi obezřetní. Nic jiného nám nezbývá. Je to jednoduché. Josef klade otázky a Brouček zaznamenává odpověď. Večerní biblické hodiny pokračují. Dnes jsme se dostali k potopě. Vysvětluji jim, co měl Ježíš na mysli, když řekl, jako bylo za dnu Noého, tak bude i ve dnech, kdy přijde syn člověka. Z ničeho nic Jozef vybuchne. Nech si ty komentáře pro sebe, nikdo na to není zvědavý. Zaskočilo mne to, ale k mému překvapení děda s Milanem se stavějí na mou obranu. Děda jako velitel cely měl odpovídající autoritu a zodpovídal za to, co se v celé děje. Změřil si Josefa a mávnutím ruky ho odbil. Josefe, už toho mám dost. Nemusíš poslouchat, když nechceš. Jestli se ti to nelíbí, vem si časopis a čti si. Nikdo ti nekáže, abys poslouchal. Ale nás zrovna ty komentáře zajímají. Nechceme žádné báchorky, ale aby nám vysvětlil, jak tomu Božímu slovu máme rozumět. To Josef nečekal. Byl zcela vyveden z míry. Pokračuj, Rudo obrátil se děda na mne. Dovyprávěl jsem příběh do konce. Josef vzal do rukou časopis a předstíral, že čte. Středa 1. září Při raní modlitbě jsem velmi rozrušen. Dnes je 1. září. Děti se rozejdou do školy a nemohu být s nimi. Nemohu se s nimi před zahájením školního roku pomodlit. Každý z nich začíná na jiné škole v jiném městě. Moje milovaná žena zůstane doma jen s Davídkem. Jak bude náš dům osiřelý? Poklekám a svěřuji to vše otci. Modlím se, aby byl s mou rodinou, pomáhal jim, těšil je a radil jim. Dopoledne dochází na celek incidentu. Smrkám do toaletního papíru a Jozef se na mne zlostně oboří. Nesmrkej do toaleťáku. Toaleťák není na smrkání, jeho málo. Na co máš kapesník, neslyšíš? Nech toho, Jozefe, Zastává se mne děda. Toaleťáku máme dost. Ne, nemáme. Ječí Josef ze všech sil. Řekni mu, ať to zase zabalí, má smrkat do kapesníku. Jestli ho nedonutíš ty, tak já jo. Ať tě nesmrká do našeho toaleťáku. Děda potřásl hlavou. Jozef neměl rozum, ale byl to obr a viděl jsem, že moc neschází, aby se pustil do rvačky. Nebylo by moc moudré ho dále provokovat. Dobrá, dobrá, říkám rychle, budu smrkat do kapesníku. To bych si vyprosil, zavrčel Josef. Děda se na nepodíval a pokrčil rameny. Jeden problém jsem odvrátil, ale hned je tu druhý. Když se vysmrkám do kapesníku, kam s ním? V mém Vězeňském munduru nebyla ani jediná kapsa. Rozhodl jsem se, že budu kapesník strkat pod polštář. Atmosféra na celé zůstala do konce dne napjatá, ale s příchodem večera se uklidnila. Děda a Milan mě poprosili, abych pokračoval ve vyprávění. Josef se opět skryl za obálkou časopisu. Čtvrtek 2. září. Ráno jsme překvapeni, když doceli vpadne velitel režimu nečeká nahlášení a hned je u mé postele. Strhne hlavník a třímá můj kapesník. Podíval se na mne, pohrozil prstem a zařval. Máte kázeňák, kázeňák, jasné? Vstekle vypadl, nečekaj na odpověď. Je mi těžko, hned je mi jasné, že jsem padl do léčky. Nebylo to fér a musím přiznat, že v první chvíli jsem byl hořce zklamán. Pane, povzdechl jsem, proč si to dopustil? Znamená to celý měsíc bez balíčku, nebo zákaz nákupu, nebo obojí. Krátce poté se znovu otvírají dveře. Přichází závodčí a odvádí mě k vyšetřovateli. Následuje třetí výslech. Doktor Matula seděl na židli vyzbrojen mnoha otázkami a začal na mne pálit. Podrobně se mne vyptává na staršovstvo a strukturu církve. Najednou se mne z ničeho nic ptá, co vám říká toto jméno. Očima se vpíjí do mé tváře, co má za lubem. A hned se mne zase ptá na něco, co jsem už dříve vypovídal. Bylo to v Havířově před půl rokem, když mě vyšetřovali kvůli literatuře. Odpovídám, zápis o tom máte tam na stole ve spisech, přečtěte si to. Už nevím, jak to tenkrát bylo. Už jsem vám o tom vypovídal vyskočil. Jak můžete vědět, že to mám tady ve spisech? No vím to. Tam to máte a přečtěte si to. Doktor Matula je bez sebe. Teprve teď jsem pochopil, co se vlastně stalo. Vždyť, jak já mohu vědět, kde ten spis je? Asi si myslel, že jsem jasnovidec. Pak mi dává otázku. Dejme tomu, že bychom vás pustili domů. Co budete dělat? Hledím na něj rozpačitě. No, co budu dělat? Přece všechno, co jsem dělal předtím. Nic se nezměnilo, pochopte, jsem přece křesťan, budu svědčit o pánu Ježíše Kristu, jsem služebník Ježíše a to je můj život. Je jasné, že budu dál stát v čele církve. Nic se nezmění. Vězení nemá na mou víru v Ježíše Krista vliv. To nebylo to, co chtěl slyšet, ale byla to pravda. Když jsem se vrátil z vězení, dozvěděl jsem se, že manželka navštívila prokurátora a ptal se ho, kdy mne pustí. Cynicky se zasmál a odpověděl: Ani o tom neuvažujte. Může tu sedět třeba deset let. Vazbu si můžeme prodloužit, protože nám tvrdí, že když ho pustíme, bude dál kázat Krista. Nepočítejte s tím, že ho brzy uvidíte. Byl to poměrně lehký výslech. Po cestě do cely jsem se modlil. Nevím, jak ten kázeňák zvládnu. A to bude značné oslabení organismu. Už teď začínám cítit následky hladu. Na celé je nějaký nezvyklý klid. Děda s Milanem na mne zírají. Ptám se, tak co hoši, co jsem vyfásl? Slova se ujal děda. Na jeho tváři bylo vidět, že má co dělat, aby se ovládl. Ty nic, ale Jozef. Jozef? Ano, Jozef. Má na měsíc zákaz nákupu a balíčku. A jak to? Ptám se nechápavě. Posaď se, říká děda, řeknu ti, co se stalo. Když si odešel, velitel režimu se vrátil a kontroloval pořádek. Našel na podlaze smítko, zařval na mě, jak to, že podlaha není čistá, jak to, že nemáte pořádně uklizeno. Josef to nevydržel a ozval se. Rajony jsem dělal já, je to v pořádku. Velitel se na něho ani nepodíval a řekl mu, dejte mu příkaz, ať to udělá ještě jednou. Josef se zase neovládl. Ten příkaz neposlechnu. Velitel se rozzuřil. Tak vám teda ten příkaz dávám já. A Josef na to. Ani teď neuposlechnu, protože tady je čisto. A tak si Jozef vysloužil kázeňák. Na kapesník se zapomnělo. Do léčky, která byla nachystána na mne, se dostal ten, kdo ji pomáhal chystat. Děda a Milan se divili, jak ten tvůj Bůh za tebou stojí. Za vámi taky, jen mu to dovolte, odvětil jsem. Situace se změnila, mohu dál smrkat do toaletního papíru. Pátek 3. září. Ráno napjaté očekávání. Dnes je pošta. Vězňové očekávají dopisy a balíky a mohou psát. Jsem tady už 11 dnů. Je to snad už dost dlouho, abych také něco dostal. Ale jsem zklamán. Jediný děda dostal dopis. To znamená čekat dalších 14 dnů. Myšlenkami zalétám domů, ke své milované ženě a dětem. Jsou zdraví, jak se mají. Mám o ně strach. Satan, nepřítel člověka, mne začíná soužit. Ještě čtrnáct dní, to je moc dlouho. Teď mi dochází, že je to také jeden ze způsobů, jak tady trápí člověka. Jak to mají promyšlené. Dopis tam určitě je. Potřeboval bych vědět, jak to doma zvládají. Téměř si zoufám. Ale pak mi Bůh připomíná slib, kterým mi před několika dny potvrdil, že se o mě postará. Upokojil jsem se. Nebeská pošta neprochází žádnou cenzurou. Teď jsem věděl, že rodina je v pořádku. Ach, otče, jak jsem ti vděčný za to, že ty mi dáváš zprávy. Sedám k psaní svého prvního dopisu. Mám na to čtyři stránky. Mohu psát, co chci, ale kdež? Půjde to přes dvě cenzury. První dělá věznice a druhou vyšetřovatel. Dej si bacha, poučují mne spolu vězňové. Nepiš nic o náboženství a o Kristu. Nesmíš psát, že máš hlad nebo že je ti zima. Nesmí tam být nic, co by nějak souviselo s tvým případem. Když se jim něco znelíbí, budeš muset čekat dalších 14 dní. Tak co mám psát? Slzy se mi derou do očí. Především nesmím naznačit, že je mi těžko. Nic z mých zápasů. A to by použili proti mně. A tak je můj dopis velmi strohý. Snažím se vysvětlit, jak trávíme čas, píšu několik povzbudivých slov dětem a ještě několik pokynů, co a jak zařídit kolem domu, protože zima je přede dveřmi. Bylo to povrchní, ale doufal jsem, že pochopí. Opakoval jsem, aby mi poslali peníze a něco k jídlu. Odpoledne dostává děda nákup. Kdybych měl peníze, mohl jsem to mít také. Když vidím, co si děda ukládá do skřínky, uvědomuji si, že mám hlad. Ale byl jsem odhodlán, že budu dobrým vojákem Ježíše Krista. Nedovolím, aby to otrávilo mé myšlenky. Tím byla věc vyřízena. Sobota 4. září. Pokračuji v psaní, ale pak je přerušuji, abych se modlil a mluvil se spoluvězni. Obzvláště Milan potřebuje pomoc. Jeho manželství se hroutilo a citově byl rozrušen. Prožíval hrozné chvíle. Jak potřebné je v tomto temném místě dobré slovo, slovo naděje. Povzbuzují ho, aby se nevzdával, ale potřeboval něco, co by ho pozvedlo k víře v Boha. Odpoledne při modlitbě prožívám stále mocněji Boží přítomnost. Otče, chceš mi něco říct? A najednou, jako ve filmu, vidím před sebou události před zatčením. Týden předtím jsem byl s rodinou v Tatrách. Přemýšlel jsem o životě proroka Eliáše. Teď se přede mnou příběh Eliáše rozvíjí. Ten příběh dobře znám, ale tentokrát mi jej Duch Svatý přibližuje prakticky. Pomáhá mi pochopit, ba dokonce předvídat události mého života na pozadí příběhu Eliáše. Potok Karit, Sarepta, hora Karmel. Teď vidím, co jsem předtím neviděl. Eliáš byl u potoka Karit sám, sám se svým Bohem. Bojoval tam za Izrael, za boží lid, modlil se za něj. I já jsem teď sám. Pravda mezi vězni, ale sám. A Duch Svatý mi zjevuje, že přijdou dny, kdy má samota bude ještě větší. Ano, Eliáši, teď ti rozumím. A pak přijde Sarepta, a potom snad i Karmel. Ale teď prožívám potok karit. Teď musím procházet samotou. Tak jako Eliáš jsem sám. A přece ne sám, otec mne neopustil, je tu se mnou a bdí nade mnou. Eliáše tam živili krkavci, každé ráno a večer mu přinášeli chléb a maso a z potoka pil. I tady se každý den pravidelně, jako na Orloji, rozletí okénko a živí mne krkavci, třikrát denně. Když mne ta myšlenka napadla, téměř jsem se rozesmál, protože i zde to bylo na rozkaz a já si toho nevšiml. Eliáš byl u potoka karit sám se svým Bohem a měl co dělat. Mám si naříkat? Ne, pane, ty o mě víš a dáváš mi, co potřebuji. Tento čas nesmím trávit naříkáním. Eliáš netrávil svůj čas čtením ani hrou v šachy. Než jsem se obrátil, byl jsem vášnivým čtenářem knih a časopisů a rád jsem hrál šachy. Když jsem poprvé vstoupil do cely, padly mé oči na šachy a hned mi napadlo, že si ukrátím čas četbou a hraním šachů. Nejsem sem poslán ani k tomu, abych vzpomínal na domov, ba ani k tomu, abych v myšlenkách zůstával mezi milovanými bratřími a sestrami. Můj úkol je tady. Tady je moje bojiště. Mám nést spoluvězným evangelium. Mám se za tyto chlapce modlit, bojovat za ně, jak mi to pán ukázal první den, když jsem přišel do vězení. Ano, otče, toto je můj potok karit a já vím, proč tu jsem. Neděle 5. září. Neděle rychle utekla. Doplňuji si svůj vězeňský zpěvník. Duch Svatý mi připomíná nové a nové sloky. Také má vězeňská Bible se obohacuje o nové verše je to součást mého života zde. Mám tu svůj vlastní život, který nezná hranice, jež na mne uvalil vězeňský režim. Tiše si prospěvují úryvky písní, které jsem si zaznamenal a duch svatý jimi ke mně promlouvá. S dědou znovu debatujeme o křesťanství a buddhismu. Byla to jedna z mnohých diskusí, které jsme k tomuto tématu vedli. V konfrontaci Vychází vítězně křesťanství. Znovu a znovu ukazuje, že ten můj Ježíš žije, je skutečný a dokonce velmi blízko. Teplo jeho lásky můžeš prožívat. Milan a Jozef poslouchají, ale Jozef se do debaty nezapojuje. Pozdě večer dokončuji svůj dopis, už jen odeslat. Především, aby brzy došel na místo určení. Modlím se za to.